Takže máme závodní víkend, je to poslední závodní víkend v měsíci říjnu, je 30.10.2010 a my jsme svědky prvního zahajovacího závodu na moravské části X-Ray Challenge a jsme na dráze v Holešově na Kobercové dráze, kde právě probíhá ranní kvalifikace a také prezentace v zadní části této haly. Výhodou je, že koberec je opět, tak jak minulý rok, šedé barvy se žlutým značením a prostoru je dostatek pro všechny závodníky, to znamená, všichni jsou kolem dráhy, občerstvení bude potom v přízemí, tak jak toalety. A vidíte zatím první osazenstvo po ránu, které ladí svoje modely a samozřejmě kvalifikace po ránu kvůli množství lidí probíhají po 5 minutách v počtu 10 lidí. Tribuna na rozdíl od Brna je samozřejmě postavená a je na nižší úrovni a je pamatováno i na bezbariérový přístup. Třeba pro pana Vlastimila Šmece. A tady vidíte první testující piloty. Prosím všechny z modely před tribunou, pan Hráček, který vás tam nějak zorganizuje a vyfotí. Blíží se rozprava v podání Martina Kořínka a Pavla Magdy. Myslím, že to všem jenom prospěje, byť už tady byly nějaké stížnosti, třeba Lipták, že jo, který říkal, že je moc jednoduchá dráha, ale podle toho, jak se vám ji daří rozbořit, tak si myslím, že i tato dráha, která je teda, bych řekl, hodně široká, velikostně stejná jako v Blansku, ještě širší, jenom pro nějaký měřítko, taky ta, která vám to dělá některým spoustu problémů, zapomínáte, že třeba je zatáčka na konci rovinky nebo nájezd na rovinku, tam už je to lepený asi 8x. Martina, takže to vypadá, že to není moc jednoduchý, takže určitě na to dávajte pozor, ale já si myslím, že teda dostatek prostoru, teda Thank you.